druhému pokusu. Máme odstartováno. Opět to vidět na základnu, pánové, poprosil bych malinko, kdybyste se mohli uhnout. Ale já se ani neslyšíme, děkuju. Někteří teda. Tak. Mašina, už máme. Odstrojí vodu. Teď se prostě rozpotat, že se slyšu, že na rozdělovací dopad, že se to nerozpojí. Už se to tlačí dopředu. Škoda. Tak, Klášterská Vota má svůj pokus za sebou. 35-72, nalevo 35.